Tak takhle kozel to nemá chybu. Tak, vosa už je rozebraná. Teď už se dá dohromady toho foxa, jedna druhýho. Tak taková jsem chtěla být tady, když teďka to bylo. Je. Je to tam. Budou pěkný videa. Zarvnání. A to prdlo, v jaký místě teďka. Kteří nějakým polepit a překytovat. Jo. Dvě serva. Ta rodí pomů. Ano. Viděl jsem na přistání. A tak blaníci jsou dělaný na přistání.